Celku se tím nijak nesnižuje. Ana Jestříková se ještě ujišťovala od rozhodčích kolik, že to přihrávek mají Mostečanky. Do obrany. Arciševská já. Most už 4 minuty čeká na gól v tomto zápase. Arciševská já vypálila tvrdě. Jen pár centimetrů. Ale toho času ještě je celkem dost, aby slavistky dokázaly zdramatizovat. Thank you.
skórovala 10krát. Poleňáková. Ale... Pasivita, poslední 4 přihrávky pro nás. Arciševskajová a teď to. Dvacet, 25. Tady je hodně...